Ahoj děti, strana nadepsaná Pl prázdný obdelník, je zakončená čtvrtým cvičením. Pojďme si přečíst zadání. Vládnete to? Tak já chvíli počkám. Hm? Dobře. Přečti a napiš do řádku. Takže co budete opisovat v řádku? Tady nejdřív toto slovo přečteme. Pepa. A sem opíšete ještě jednou Pepa a sem ještě jednou. A potom pozor, tady voláme, je tam vykřičník Pepo. A opíšete to ještě jednou sem. Rozumíte tomu? Já si myslím, že ano. Tak Prosím, přerušte video, vraťte se a ještě jednou si potom porovnáme řešení. Děkuji. Tak, slibované řešení. Podíváme se sem. Přečetli jste Pepa a jednou a ještě jednou jste slovo Pepa napsali. Vynechali jste. Ano, mezery. Tak. A teďka tady volali jste Pepo, vykřičník máte, a tady obsáno Pepo, tak kontrola proběhla a máte hotové čtvrté cvičení.